Co vytváří vánoční stresy? Pojďme se na to podívat upřímně a odpovědět si na otázku vlastně, jak si můžeme vybrat, že strávíme Vánoce. A když se nad tím do hloubky zamyslíme, tak si myslím, že to je úplně jasné, že každý člověk, každý z nás si může vybrat, což je možnost volby, zda ty vánoční svátky, předvánoční přípravy a všechno kolem tohodle krásného období stráví buď v klidu a v pohodě, anebo se bude stresovat. Problém však je, že často si ani neuvědomujeme, že si ty stresy vánoční, ať už jsou jakékoliv, vlastně způsobujeme a přivoláváme. Jak bych to vysvětlila, aby vám to dávalo smysl? Já si myslím, že pro ty, co opravdu ví a znají sami sebe, tak ví, jak to funguje. A pro ty, co chtějí trošičku jakoby nakopnout, tak se na to pojďme podívat. Co vlastně může způsobovat všechno stresy? V životě chceme spoustu věcí. V životě chceme všechno stihnout, co si usmyslíme a dáme do těch našich hlav, že chceme vlastně udělat, něčeho dosáhnout, a tak dále a tak dále. Chceme udělat radost ostatním, chceme si, řekněme si rovna tady v tomhle tom vánočním období napéct cukroví, chceme uklidit, chceme. Už to slovíčko chci vytváří podvědomý nátlak na nás, že vlastně chceme všechno stihnout, chceme to udělat a realita je taková, že se vám to nemusí povést. A je to přesně tak. Tady bych se trošičku jakoby zastavila u toho, že ne všechno, co chceme, tak zaprvé máme udělat a ne všechno, co chceme, tak toho dosáhneme. Když se nad tím zamyslíte do hloubky, tak si myslím, že spoustě vás už došlo, že den má pouze 24 hodin a ještě tam musíme nějaké ty hodinky odečíst pro kvalitní spánek, abychom vlastně měli energii do dalšího dne a vůbec do toho dne, který prostě přijde. Ale víme, jak to chodí a hlavně my, že nejsme v tom úplně expertky, že chceme prostě mít hezky kolem sebe, chceme nakoupit to, co chceme koupit, pak už to přeháníme, kupujeme blbosti, ale stresujeme se s tím, že nemáme dost, anebo že ten dárek není dost dobrý. Pak zase chceme napéct spoustu cukroví, aby na tom stole něco bylo, když někdo přijde, nebo abychom to tam měli my. No, a tak dále, a tak dále. Dívejte se. Každý asi sestavte ten svůj seznam podle sebe, ale opravdu se zamyslete nad tím, jak se rozhodnete, že strávíte tyto Vánoce a klidně i ty další, protože o tom to je. Uvědomit si, že vlastně já mám možnost volby, si buď v klidu ty vánoční svátky a ty přípravy užít, anebo se můžu taky stresovat a navalit si toho na sebe tolik, že vlastně z těch Vánoc nic mít nebudu, než ten pocit toho stresu a toho, že musím všechno stihnout, protože to vlastně chci. A opět jsme u toho slovíčka chci, já se jdu krásně podívat do lesa, je to tu nádherné, koukejte. A přesně o tomhle to je, že v tom myšlenkovém rozpoložení, kdy my máme na mysli milion věcí, které chceme udělat a vlastně si na základě toho vytváříme ten podvědomý stres a tu vánoční atmosféru opravdu ne takovou pohodovou, jako bychom si přáli, ba naopak, tak nám utíká taková ta podstata těch Vánoc, toho zpomalení, toho podívání se kolem sebe, toho vychutnání si těch okamžiků s těmi milovanými, toho, že si užiju to nakupování těch dárků a ne, že se tam budu někde plácat v obchodech, stěžovat si na to, že je tam spousta lidí, jak to známe a víme všichni, na to, na co se soustředíš, tak to vidíš. A ano, samozřejmě lidé jsou všude kolem nás. To, že ty jich vidíš spoustu zrovna o Vánocích, ano, je jich tam možná trošku víc. Ale nechceš se soustředit na to, že žijeme, máme kolem sebe nějaké energie a ty jdeš vlastně vybírat dárek,
nějaké své blízké osobě a tudíž jako ti lidé kolem tebe by měli být takový jakoby druhotní, ne prvotní. Jo, když si tam nastavíme, že jako tam bude spousta lidí, že tam prostě všichni budou přes sebe něco to, tak samozřejmě, že to uvidíš, to bude to první, co uvidíš. Ale když si tam nastavíš, že jdeš koupit dárek nějaké milované osobě, tak se přece soustředíš na to, abys našla ten krásný, perfektní, co je perfektní. Radost z maličkostí bych tady zmínila, protože málo je více a stačí malinko, stačí něco, co opravdu rozzáří tu dušičku. A už jako tady tohle, jak já o tom mluvím, tak tohle to mi vnáší radost a pocit klidu do srdce, že vím, že vlastně půjdu a tento dárek budu hledat. Necítím tam žádný tlak, necítím tam žádný stres, nevidím tam žádné lidi kolem sebe. Ano, vidím, samozřejmě řeknu dobrý den. Podívám se, co kupujou. Ale to soustředění je opravdu na to, že já chci koupit nějakou krásnou radost, maličkou z nějaké své milované osobě. A jsme právě u toho, protože ano, jak jsem zmínila v popisu tohohle videa, tak máme možnost si vybrat, zda Vánoce strávíme ve stresu, anebo v klidu a v pohodě. Pro ty, co neradí, chodí nakupovat do nákupních center a ven, tak to udělejte online. Prostě si udělejte večer hodinku dvě, kdy si uděláte něco dobrého k pití, něco dobrého k jídlu si připravíte, nachystáte si ten laptop, pokud máte děti, dejte spát a pak si sedněte a v klidu se podívejte na ty dárky. Jo, a to cukroví a ty všechny přípravy a ten úklid a tak dále. Když tohle to všechno přichází v takovém tom klidném rozpoložení, kdy my jsme v pohodě, nehrotíme to, prostě jdeme a uděláme to, tak si to milionkrát víc užijeme, než když přemýšlíme nad tím, Ježíš, já musím uklidit. Ježíš, já musím napéct, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Vždyť to znáte sami, co se vám každé v té hlavě vlastně jakoby honí. Tak se nad tím zamyslete a opravdu doporučuju jít ven na procházku. Podívat se kolem sebe, jak je krásně. Zrekapitulovat si to, kolik jsme si toho vlastně na ty svoje ramena naházeli, protože jsme to jenom my, kdo to dělá. A zvážit, zda to za to tímhle způsobem stojí. Protože já vám garantuju, že když se rozhodnete si ty vánoční svátky užít v klidu a v pohodě, tak si je třikrát víc užijete. Takže děkuji za sledování, určitě dejte videjku palec nahoru, komentáře vítám, jak to vidíte vy, jak to vnímáte, jestli máte stresujících Vánoce anebo v pohodě. A jak jste to teda udělali, určitě dejte tipy ostatním, protože si myslím, že jsme tady jedna pro druhou. Takže dámy, krásné Vánoce. Přeju vám, ať si je užijete opravdu v tom největším klidu, ve kterém to jde. Aby vám neutekla ani minutka každého dne, který prožíváte. Tak ahoj. Nezapomeňte odebírat můj YouTube kanál. Pa, pa.